Co normálně řekneme, jako, že prostě, že tady máme další díl. S Octaví 1.8 Turbo, kterou dostane jeden z vás. Kdo se ještě nezapojil, tak na Lukášovém Instagramu. To neřeknu, to ti už neřeknu. No prostě to řekneme nějak, no. Jo, ti kakaj vtočím. Tak co jdem na to? Čau, vítám tě u nového videa s naší a budoucí vaší Octaví 1.8 Turbo, kterou tady dostane jeden z vás. Minule jsme si nasadili kola a podvozek, takže jsme udělali jako takovou estetickou část a dneska si uděláme jak estetickou, tak i mechanickou část. A já ti udělám parohy. Nasadíme si downpipe, který už jsem teda sundal, protože samozřejmě M-ko vždycky chodí pozdě. A řekni, že to není pravda. Dneska jo. Já jsem ti říkal, že budeme vidět oktávku a přijel pozdě o 2 hodiny. O hodinu a něco. Čus, ještě než začneme tohle video, tak je důležité si říct, co, Hane? Že máme soutěž o tuto Škodu Octavii 1.8 Turbo, kterou můžete vyhrát na mém Instagramu, pravidla jsou nejvíc jednoduchá. Běžte se tam kouknout, tady máte screenshot toho postu, zapojíte se asi za 15 vteřin. Není to jenom obyčejná Octavia, kterou jsme koupili a dáme vám ji, ale budou tam spousta úprav. Co nás všechno čeká? Podvozek, kola, downpipe, výfuk, nějaká ta mapa, bovko a spousta dalších věcí. Takže pokud chceš, naběhni na můj Instagram DJ Lucky Boy, najdi tam připnutý post a zapoj se do soutěže o tuhle Škodu Octavii, podle mě skoro v hodnotě 70-80 tisíc korun. Takže jdeme na video. Takže si nasadíme downpipe, ten zaručí to, aby jsme mohli mít lištičky a lepší průběh na motoru, až ho necháme odladit. Máme tady laděnou koncovku, ta zaručí, možná, ještě nevíme, ale zaručí lepší zvuk a rozhodně vzhled auta. Potom tady máme otevřené sání i s odstíněním od Remeir, výrobce. Takže bude lépe slyšet ten motor a bude to nasávat lépe vzduch. A potom tady máme bovko, které dělá ps, ps. To musí mít každá Octavia a Golf s 1.8 Turbo, protože to prostě je nejvíc. Ahoj. Zdravím. Tak to je to auto. Super, pěkné. Golf, pěkné? Jo, 1.8. Ano, ano. Je to Golf 1.8. A je, tady nějaké odez linky. Jo, za těch 50 jsme se bavili. Jo, 50. Mhm. A tady je to víc korodované, nešlo by se nějak domluvit nebo tak? Ty, jakože šlo, dám ti to za 10 a tady máš klíčky. Za 10, jo? A já jdu, čau, mi se. Okay, děkuju. The next day. No, tak to chytlí rychle. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Jdeme se namontovat ten downpipe. Jestli si někdy budete dělat ten downpipe taky, tak si hlavně dávejte bacha, nestrhnete ty štěftíky, protože potom si myslím, že tady u tady toho motoru by to byl celkem boj jako opravovat štěftíka, jo? Takže všechno opatrně, pěkně, všechno vedečkem pěkně, to zalít, kdyby to prostě nešlo i tak, tak samozřejmě si to nahřejte, protože prostě nechcete dělat ty štěftíky, fakt ne. Mně se to naštěstí povedlo, ale taky jsem se trápil, no tak bacha na to. Palba jako palba. Já znám takového týpka, no. Ty před pár roky, vole, přijel s mentem na letiště, no. A půjčil si jeho 36, no. A jo, já už jsem driftoval, ale udělal hadíka, jednoho, druhého, a palba přímo do škarpy, s leteckým dnem, že? Jakoby... Já jsem se s ním bavil s tím typkem a on říká prostě, že kdyby nechtěně místo brzy nešlapl na plyn, takže by to zachránil, ale prostě... Nechtěně. Fuj. To není dobrý.
Tohle je můj kámoš Emko. No Emko to měl tady ze začátku těžké, no. Jo, ale u tebe. No však jo. Ty jsi fakt neměl rád. Vidíš, jo. Co děláš, utahuješ? No snažím se dotáhnout Maticu, ale jakož samozřejmě tam ten už má tady vývod zkrácený, tak není problém, jenomže tahle trubička je tak trošku jako mnohem větší, takže tam bude proudit mnohem více výfukových plynů. Samozřejmě s každou úpravou. Vlastně každá úprava zařídí jeden šedý vlas, ty jsi upravil hodně aut. Ano, já už jsem upravil hodně aut. A za to může Lukáš. Jo. Au. Au. Olej už teče z trouby ven. Co? To je jako písničky? Plyn už sičí z trouby ven. Já mám taky pocit, že začnu nadávat. No. Co? No. Nemůžu? Já se tam prostě nedostanu, víš? Třicítka už to klepe na budku. Kámo, to máš třetinu života třeba. No, já si myslím, že to je. Co dělat? Co? Lambda? Lambda sondy se snažím povolit. A k čemu slouží lambdy? Aby ti otravovali život, když se posadou. No, je život prostě. A tady je ty lambdy kde dát? Je já. To však s bazookou teďka. Střelec. Tak to bude bazooka. Co se děje, Jane? Jdem vyzkoušet, jak bude sedět? Přesně tak. A změřit, jak velká trubka se bude muset sehnat. Přesně tak. Jako já trubky mám navíc, takže... Jo, nás tu je dost trubek. A to je taky ideální. Tak je ideální, tak jako ideální trčení ven. Tak. Jak s tím vyfukujem, Dan? Vyfukujem. Vyfukujem. Fukáváme ho. Ahoj. Ahoj. Čauky. Trochu víc by ho dal, víc. Co? Víc by ho dal. Víc? Jo. Ne, ať to netrčí z toho. No, no, je trošku míň. Trošku. No, tak. Kam jsem se v noci malem vybulil. Jak to? Nevím. Pak jsem šel domů, bo už mi bylo tak divně. No. A kam moje vůbec nevím, se stalo postala. Už jsem to asi, už jsem tady moc dlouho každý den. Já jsem ti to říkal. Já jsem úplně mě malem vyplo, jakože regulárně mě malem vyplo. Takže jedeš zítra s námi na pasohlavky, vyčilovat se? Bo to není jako o tom, že pojedeme na pasohlavky jako přímo tam. Ale jakože na Jižní Moravu. Jo, popíje pínko. No, ty takhle to bylo, ty šulí. Teď tak, to je onče. Ne, tak ne. Jo, to je bomba, kamarád. Já bych vytal víc ven. Aha, no tak jo. Máš úplně mikrofon zhruba. No, nebo zapli mikrofon celou dobu, ale doufám, že to šlo slyšet aspoň nějak. Takhle ven to taky není špatné, ale. To je velké hnus. Ne, to je hnus. Proč je to hnus jako? To je? Protože to je oktávka, vole, no, to nemůže právě, být právě. Prostě krásné, decentní a ne no, taky humus. Já bych to na takhle, kam. No ježiš. Ne, no to takto vůbec. Proč je to hnus? Dobré to je právě. Ještě bych jedno uřezal kratší. No nemůžeš to dát tak, protože tak je to křivě. Dáme ho tak? Jo, to, kamo, z toho budou lítat plameny a ty to chceš schovat. A co já tam? Hej. Po p***i. Ne, mě se to nelíbí vůbec. Dobré, tak to je bomba, kamaráde. To je banger. To je bomba. To je banger. Jo, jo, jsem pro. Dobré, trochu to zasunem, jenom trochu. Ale... ne, tak ať Han není uražený za zvíře, on je malé dítě. Tak, takhle mi to nevadí. Dobré, tak to dáme tak. Originální výfuk? Ten je v topu. On je tu. Já vím. A to je originál? To musí posunout tam. Ano, normálně prostě originál. Žádná zahraniční tlač. Ty máš tu, ukážeš tu redukci, protože to je docela super vychytávka ladě hrušky. To je bomba. Filda neměl na Rage Shopu jakoby výfuk s průměrem trubky Octavie, tak nám poslal k tomu tohle. To nasadíte sem. No upravíte si to podle sebe, no. No a navážíte to. Průměr Hana, průměr Krištofa. The next day. Tak máme tu další den a minule, co jsme vám teda nestihli natočit, tak jsme dodělali výfuk. Museli jsme ho posunout víc dozadu, aby našli samozřejmě věd koncovky. Protože originál výfuk, tak vede tady.
a má vlastně koncovky tady tak pod autem, tak jsme ho museli posunout a dát tady vlastní držák z BMW, protože vlastně BMW je nejlepší. Takže výfuk máme hotový a zvuk vám potom ukážem, až to všechno doděláme, tak se s tím budeme znovu projet a uvidíte, jak to bude znít. A ještě Emko nám sehnal blatník u týpka. V pěkném stavu, je to druhou výroba, je nově láklý, ale na naše účely a na to, prostě aby to vypadalo hezky, si myslím, že bude bohatě stačit. Rozhodně lepší než to, co je tam teďka. A dokonce je tu i s překvapením, pojď. Když máte oktávku, nebo spíš relativně, dalo by se říct skoro každé auto, tak tady se prostě drží za podběhem bordel. A potom vám to díky tomu tak vyhnije, takže si občas ten podběh vyndejte. A očistíte to, aby vám z toho to taky ještě něco zbylo. Takže my si jdem teďka sundat blatník, máme tam novej a budeme pokračovat dál. Už nás potom čeká jenom sání a sání. Blo. Jo, ještě, no já jsem si říkal, že tam ještě něco, takže ještě byl ventil. No a mezi tím jsem já ještě ráno vyměnil ramena, tyčky řízení, takže jo a ještě jich siláče na stabík, takže vlastně to auto bude teďka úplně jako eňoňuňo v topu. Je tam? Emko, ty papáš? Jo, papám. To máš ty dobrý? Jo. No jasné, dělej tady ty. My piggy, my youth now. Takže nás teď čeká úprava sání. A tou formou, že tam dáme otevřené sání a k tomu je i odstínění od stejné firmy. A proč to dává odstínění? Odstínění se dává právě na to, aby vádělo teplo od okolí toho sání a my měli právě ten čerstvý vzduch, který ve 30 stupních samozřejmě není, ale prostě tam bude lepší teplota. To znamená, že čím lepší teplota nasávaného vzduchu, čím nižší, tak tím to auto jede lépe. Takže se sundáme staré sání. Uvidíme, co tam vůbec bude. Třeba nějaký zdechlý kocur. Nějaká korytnačka. A nebo Krištofův chicken fish. I like chicken fish. Kurňa, ale KN-ko vložka, no jo, tu někdo investoval. No uvidíme, jestli tam bude KN. Takže zjišťujeme, že KN vložka tady rozhodně není, ale samotná KN samolepka i tak dodává spoustu koní. Ale jde vidět, že tady někdo investoval, protože ten filtr nevypadá tak hrozně, jak jsem čekal. No to ne, no. Počkej, tady ta vole vedla to, ne? Jo, ona tady ta ne. Ty nevíš, co je žena? Musím říct, že tady ten blow-off ventil je fakt jako stej, protože je to celkem plug and play, ty vole. Jako ještě nevím, až to sundám, tak budu vědět, jestli sedí otvory, ale tady ten vyndáte, tady to odděláte, tam taky, vložíte a sníte. Vole, já se dneska úplně mardej. Co ti je? Nevím, nejde mi to. A k čemu slouží blow-off ventil? Upuštění tlaku přebytečného v sání, když pustíš plyn. A není dobře, když je tam tlaku víc? No, tlaku víc. No, když máš jako třeba, nevím, auto na drift nebo tak, tak někteří ho tam právě nedávají, aby tam zůstal, ale samozřejmě to ničí turbo. Protože se jakoby, no prostě se nebude točit normálně, ale v jednu chvíli jako prostě bude mít odpor, takže dostává na prdel. No, tak, musíme sehnat sponu. Ale to půjde, já to cítím. Ale kurva, nevím. No nevím. Naděje klesají. Ten blow-off ventil je něčím řízený, nebo? Pod tlakem. Jenom? Ano. Samozřejmě v dnešní době existují i elektricky ovládané, ale vůbec nevím, jak to funguje. Ještě jsi nepřečetl příručku. Ještě jsem si nepřečetl příručku, přesně tak.
Zde máme originál, ten je pouze rekuperační, to znamená, že vrací vzduch zpět do sání. A tento je zároveň rekuperační a odvádí i vzduch ven. A proto to dělá to. Ještě počkáme na Lukyho s tím sáním, dáme ho tam a zkusíme to okoštovat. Co to bude dělat? Je to pak, ne? Co? Je to hodně. To hodně plugin. Jsou na výběr, záleží podle karoserie auta. Dva typy válečku, jeden kratší, jeden delší. Tady na této oktavce byl delší, tak aby to bylo normálně v rovině. Tak ať to víte. Ale všechno je napsané v tomhle návodu. Není problém vůbec nic. Hej, když to rozkucháte? Přečetl jsem si příručku. Jdeš štartovat? Přesně tak. Jo, a ještě jste si mohli všimnout, kdyby to M-ko natočil, tak jsme vyměnili blinkry. Jako žlutá je střelo, že jo? No, a čire jsou lepší. Počkej, vezmu si nástroj. Daj mu gazu. Tak. Tak jdem to otestovat. Přesně tak. Něco nám tam drne. A je? Já vím co, bouchlo se na to. Stabilizátor o poloosu. Takže asi velice pravděpodobně budeme muset ten stabik vyndat. A tam už prostě není místo, jak je to tak smotané. No prostě jsem tam dal ty nové siláče a očividně to stvrdlo a teďka to má problém. Ale zvuk to má pěkný, že? Jo. Co ten blow off? Je to hodně slyšet. No. Asi bude stabilizátor off. A jinak zvuk dobrý, jako fakt je to lepší mnohem. No, ten zvuk je krásný. Teplou si ne teda. Takže myslím, že to účel celkem splnilo jako. Jo. Má to pěkný zvuk. Píská to. Lovko píská. Vyřešíme problém se stabíkem. A už jenom pár detailů, které si uděláme v příštím videu. A bude to připraveno na předání. Možná pokud stíne, tak si natočíme ještě nějakou challenge. Porovnáme trošku Golfa, který teďka jako není funkční úplně. No. Kvůli toho vzduchu. A nebo po případě, můžete napsat ještě pod video, jak řešíte, aby tam ten stabilizátor zůstal. Jestli se jako vyrábějí nějaké další kosti, aby se to jakoby zvedlo. A nebo co se s tím dá jako udělat. A nebo ho prostě jako fakt vyndám. Já to jako ten vypuk fakt voní, i třeba voní tohle. Jo, nebo to železo. Jako co se může stát nejhorší, když tam necháš stabilizátor? Co se může stát? No nejhoršího. Může to zničit poloosu. Ne. A samozřejmě ty zvuky prostě nejsou. Prostě se mi to nelíbí. No můžeš.